Čaute, tady je Vaška, já vás vítám u druhého random vlogu. Sice jsem tu sám po Vánocích, takže vás vítám v novém roce 2015. Doufám, že jste si užili Vánoce, měli jste šťastného Silvestra. Já ho měl docela jako dobrý. Natáčel jsem Water of Tanks, ale to video se někde v půlce přestalo natáčet, takže blbý, no. Takže v tomhle videu vám ještě chci podívat za rekordní 4 odběratele. Je to fakt rekordní, doufám, že se bude 5. Takže v tomhle random vlogu vám prostě to děkuju. Nebyly teda videa. 2014 vyšlo jenom 2 videa, protože byl začátek mojí kariéry, takže jsem se bál, co na ty videa budete říkat. A jsem opět tady. Tada! Jinak jdu opět ze školy. Je pátek, já to natáčím. V sobotu a v úterý, ve středu a ve čtvrtek nenatáčím, jenom v pátek natáčím. Takže tak. Jdu na zastávku, ale jsem Moška. Jinak mám nového tableta. Napište mi do komentářů, dole pod videem, nějaký popisek. Takže mi napište, co jste dostali k Vánocům. Budu za to šťastný. A hlavně Marek to říkal i v random vlogu, který jsme točili. Já teda nenatáčel, protože jsem měl vybitou baterku. Koupil jsem si novou, máma mi kopanou nabíječku, takže jsem 2 týdny bez kapesního. Což mě fakt sere, jako. Když si šetřím na notebook. Ano, budu si kupovat někdy v tomhle ještě si koupím notebook. S herní myší, s chladící podložkou a tak. Doplňte prostě. Takže tohle by asi bylo v tom všechno to moje random vlogu. Dodám. Pokud se vám tento random vlog líbil, ohnete video like. Pokud chcete být informovaný o dalším videích z mého kanálu, dejte odběr. A já se na vás budu těšit u dalšího videa, buď random vlogu. A tak se u vás budu opět těšit, Vašek. A čau.